Zdravím vás u našeho prvního Minecraftu. Ano, vidíte to opět živě. Jsem tu já, Radim Kučera. A no, jestli tady vidíte, tak tady jsem si udělal první Let's Player pro vás, abych vás trošku překvapil. Jsem na předtudíně. Trochu trapná. A tady vidíte, použil jsem zemřel, protože jsem do jeskyně nevěděl jsem jak nahoru. Takže tady jsem si udělal obrázek, postýlka a tady věci. Vím se kolik hodin a začíná zapadat slunce, takže jdeme domů. Tady jsem si to trochu vymachal mimo závěr. Vím se kolik, tady vidíte, že jsem chytal, další den půjdeme na jídlo. A taky, že máme teďka třetí den, vidíte, tohle je domovka, jinak byly za prachy, takže byla jenom domovka. Vybrali jsme si verzi 1.7.2. Já jsem stáhl Dmaldas. Jo, Dmaldas. Spíš to není Dmaldas. Jo, jestli se to slyšeli, tak jsem to říkal. A teď bychom se mohli pustit do dalšího hraní. Tady vidíte, poslední, tak prostě za chvíli začne zapadat slunce. Tak, tady jsem si udělal karáčů, jsem si trošku vycvičil, koukejte. Za to, že jsem spadl do toho a musel jsem se zabít, protože jsem nevěděl jak nahoru. Neměl jsem žádné věci, měl jsem hodně věcí. A chtěl jsem tam jít po vodě, ale nešlo to. Takže smůla byla. Ano, ještě jsem mi musel něco říct. Je to? A takže můžeme se pustit do hraní. Jo, tady je prostě crafting. Ten, kdo nezná Minecraft, tak se tady dělá. Tady je česká, jo, tady vidíte. Tady. A tady vidíte moji postavu. Nevím, jak si dát skin, spíš vím, akorát, že tu nechci zase 3 hodiny být u počítače. Jo. Tady si dáme nějaké to, tady hýrva, prostě super. Takže co bych tu pro nás dneska udělal? Tak to se všechno. Tak. Ano. Takže další den se půjdeme kouknout na nějaké jídlo a taky pro nějaké stromy, protože jsem přišel o hodně věcí, takže si to musím zase udělat znovu a prostě si musíme počkat na další den. A ten obraz jsem, myslím si, že se mi fakt povedl. Hoďa! Ano, tak vidíte, no prostě, nevím co, tak se kouknu na nastavení, tady vidíte ocenění, statistiky, kliknu ocenění a tady vidíte. A je to česky, jsme si to dali česky, takže budete tomu rozumět, tady. Možná si třeba ovládání, šíře, obtížnost míru, mluvná, tady je šíře. Ano, takhle, kdybych to dal takhle, tak to vypadá úplně hnusně. Takže si dáme zase. Tak a možnosti a dáme si to na nulu, jako normální. Tak tady si jste si to všimli. Tak myslím si, že už by mohli chvíli spát. Ne. To prostě to je super hra. Stáhnout a prostě jen tři několik.